Skončili jsme u toho, že se mě Kristýnka ptala, jestli jsem Transformer, tady to je druhý díl, protože se nám to nějak vyplo, máme už jenom minutu a 48 sekund na natáčení. Takže se mě ptala, jestli jsem Transformer, takže ano, jsem Transformer. Jsi Decepticon? Nejsem Decepticon. Autobot? Ano. Optimus? Ne. Bumblebee? Ne. Šroubek? Ne. Ten umře. A jo. A jo. Ale byl tam. Ve 4 ne. Byl. Šroubek. Teď ho tam spálili. Když spálili toho Ratcheta. Šroubek je Ratchet. A, tak pardon. Kuda. Když ho zas vytáh mu tu duši, mu vytáh ten lockdown. No to je jedno, To je škola cynická. Pustý. Nejsem ten šroubek. Jsi chladí? Myslím si, že ho nejsem. Drift? Ne, Špekáček? nejsem. Doutník? Ne. Einstein? Byl ve 4. Ten malej. Ne, nejsem. Nech se podat, prostě už. Ne. No. Jsem ten tvůrce Optimus a tak další. Takže já vám děkuji, že jste si shlédli tady to video, protože nám se to úplně kazí. A už se to asi vyplo, no to je jedno. Takže zdravím vás šulíní skrče. Čau, čau. Ahoj.